tam mám ty dva Ne, to je Dennyho. Nemůžeš mu přece vyká jeho milou hračku. To je můga. Nemůžu. Denny? Ne. A Denny za ní vypazuje furt jazyk. Pěkně. Tam když tak vem tu plínu, jak tam leží. Kuk, ahoj Nelinko. Ty takhle chodíš, jo? Ty takhle chodíš a ten náš se nechce hejbat. Co hejba, podívej. No, je tam Nelinka. Denny. Máš tam kámošku? Jsi z ní hotovej? Po ní slinta.